Čau, moje jméno je Sebastian a tady to je moje první video z Majorky. Dnes vám ukážu velmi krásné a historické město jménem Alcudia. Jestliže navštívíte Alcudii, tak rozhodně nezapomeňte navštívit místní pěší stezku okolo pláže, která vede z Playa de Alcudia až do Port de Alcudia. Z portu Alcudia je to už jenom pár minut pěšky do samotného historického centra Alcudia. Playa de Alcudia je nejdelší pláž na ostrově a dosahuje délky 14 km a končí v nedalekém Canpicafordu. Taktéž je zařazena mezi jedny z nejlepších pláží na ostrově, jelikož místní moře je průzračně zelený až modrý. Playa de Alcudia je taky například skvělým místem pro různé vodní aktivity, jako je například windsurfing, kitesurfing, jízda na vodních skútrech anebo paddleboarding. Celá délka pláže je obestavená rezorty a hotely, takže nebude problém s hledáním ubytování přímo u moře. Projdete z bránou svatého Sebastiána, dostanete se do historického centra Alcudia, která vás hnedka uvítá svou kamennou architekturou a kamennými uličkami, které jsou krásně doplněny rostlinami. Tahle krásná, skvělá kombinace musí oslovit strašně moc lidí a mě osobně teda hrozně nadchla. Jestliže někoho zajímá stav s restauracemi a kavárnama přímo na ulici, tak se nemusíte vůbec bát, jelikož těch tu najdete spoustu a já osobně doporučuji indickou restauraci přímo naproti bráně svatého Sebastiána. Za malý výčlap určitě stojí hradby okolo Alcudia, které jsou jedny z nejvíce zachovaných hradeb tady na Majorce. Délka hradeb je něco málo přes kilometr, ale výhled z nich určitě stojí za to, jelikož se vám naskytne výhled přímo na uličky Alcudia se zhora, ale hlavně uvidíte hory, které obklopují Alcudii. Sunshine when she's gone. It's not warm when she's Dominantou města je gotický kostel svatého Jakuba. Kostel byl postaven už ve 13. století, ale dokončen v dnešní podobě byl až v roce 1697. Kostel je zároveň nejvýznamnější náboženskou stavbou na Majorce.
Muchas gracias, afición. Este para vosotros. Zříceniny města Pollenča. Město Pollenča bylo založeno Římany roku 123 před naším letopočtem a bylo obchodním a kulturním centrem římské Majorky. Taktéž to bylo jedno z hlavních měst římské provincie na Majorce. Z města se dochovaly místní domy, fórum a římské divadlo, které je jedno z nejlépe dochovalých staveb. Amfiteátr měl kapacitu stovek diváků a sloužil pro divadelní představení a gladiátorské zápasy, takže něco jako ve hře Swords and Sandals 2. Tak jo, je právě 5 hodin. Za nějakých 4,5 hodiny je západ slunce. A já jsem se rozhodl, že vylezu na tamhle z tu horu. Jo. A úplně spontánně jsem se teď rozhodnul, že na ní vylezu. A jelikož si myslím, že ten západ slunce od tam teď bude fakt jako zabijácký a chci ho vidět a chci ho natočit, tak to prostě udělám. Ale jako dal jsem si dobrý sousto po tom, co dneska jsem nachodil po starém městu jako už nějakých 11 kilometrů a teď jako ještě tam, tak jsem koukal na mapách a má to být 2,5 hodiny tam a pak ještě 2,5 dalších jakože hodiny dolů. Tak to je jakože zabijácí a i když to má jenom necelých ani 500 metrů nad mořem, tak to vypadá fakt zabijácky a je to menší jak Lovoš. Ale vypadá to takhle z dálky jak nějaký Mount Everest prostě, jo. Tak ale držte palce a uvidíme se na topu. Tak jo, já už jsem na cestě na vrchol, nebo ještě ne úplně na cestě, ale už jsem pod píkem, koukám teď právě na něj a musím říct, že je to fakt strmý, jakože opravdu nevím, jako jestli to dokážu, jelikož do píče nejsem skurvený kamzík, ale kurva. No ale nic, já to musím jako zvládnout, nebo jakže aspoň se pokusím, to jako určitě. Ale je to ještě náročnější, než jsem si myslel, jenom o to, že je právě 7 hodin a je pořád 28 stupňů, ty vole. To je nehorázný. Já jsem úplně propocený, jo, mám ještě k tomu baťoch a ten mám úplně celý propocený, že jo. No ale nevadí, ale za tady to, kde jsem teď, tak to stojí, jelikož jsem tady poprvé a právě teď koukám přes zátoku na Formentor, což je hodně známá část Majorky, kde máte ten nejznámější maják asi, co tady je, což si taky určitě ukážeme. Tak já mám ještě 2,5 hodiny na to, abych stihnul západ slunce nahoře, takže já se dám zase do práce, no.
Do píči. Nevím, jestli je to vidět, ale tamhle z té hoře je úplný oblouk. Ty píče, to vypadá hodně dobře. Tam musím někdy zajít, ale dneska už to určitě nestíhám. Ale ten výhled do píči, opercal bych se z toho, jak by řekl Vítek. Ach, ta příroda do prdele. Ty píčo, jsem tu boys, ty krávo. Ty píčo, jsem úplně happy. 20 km jsem dneska nachodil, ty vole. A objevil jsem takhle krásný místo, ty vole. Ty píčo, doporučuji všem, ať tady to místo prostě jednou navštívej. Je to dechberoucí. Mně se teda nepoštěstilo v tom, že to je písek ze Sahary a nevidíš navíc jak 10 kilometrů. Ale do píči i tak je to nádherný. Já to jsem dokonce o půl hodiny dřív než před západem slunce. Ale jelikož když je tady ten písek, tak nevím, jestli tady zůstanu na ten západ a když je ta cesta sem tak nebezpečná, tak dolů to bude ještě horší a budu chtít aspoň nějaký světlo, že jo? Ale do píči. Kurva, já odtud vidím své město. Já odtud vidím prostě Kanpikafor, kde bydlím a Playa de Muro, kde pracuji. Ty vole hustý. Jako kdyby to tady nebylo prostě zasviněný tím pískem, tak vidíš fakt jako 30 kilometrů. 30 kilometrů, jo, vidíš prostě druhou stranu ostrova. Jako ne až do Palmy, ale myslím jako na tu druhou stranu, na tu jižní. Nebo na tu severní? Whatever. Ale do píči, jsem tady a to je to hlavní do prdele. Ale teď tady zůstanu prostě půl hodiny minimálně a nasaju tady ten vibe. A ještě ke všemu, tady jsem úplně sám. Nikdo tady není. Ty vole, takže o to lepší. O to lepší do prdele. Já jsem speechless. Klid a mír v duši prostě. Neslyším nic, jenom vítr. Vítr a kozy. Jo, do píči, to je dobrý kombo. Tak jo, ty vole. Já doufám, že se vám tady to video líbilo. A všem, do toho, kdo koukali až sem, tak povinně subscribe a like. Nebo no balls. Ale abych byl politicky korektní, tak všem, do toho dokoukali až sem, tak povinně like a subscribe. Nebo no áta.
Tak jo, díky a čau. Ata! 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 Ata!